Hrozí obchodní válka mezi Spojenými státy a Evropskou unií. Spojené státy totiž zavedou cla také na evropské zboží typu whisky, oliv, síru či strojů z Německa. Je to ovšem v rámci už letitého sporu o subvencování výrobců letadel Airbus a výrobce letadel Boeing. Je to samozřejmě problém, ale je to problém, který už delší dobu nějakým způsobem sledujeme v souvislosti s obchodní válkou, která už běží naplno, obchodní válkou mezi Spojenými státy a Čínou. A právě to bude klíčové téma mého dnešního rozhovoru. Pozval jsem vzácného hosta, kterým je docent financí Vysoké školy finanční a správní, docent financí, expert na finance Petr Budinský. Vítejte, Petře. Tak dobrý den, Lukáši. Jsem rád, že můžu tady dneska být. Petr Budinský sleduje samozřejmě velmi pozorně to, co se děje na světovém trhu, co se děje v oblasti obchodních vztahů. Jak vlastně ve světle toho, řekněme, už déle trvajícího sporu Číny a Spojených států vnímáte ten aktuální spor a tu možnou hrozbu obchodní války mezi Spojenými státy a Evropskou unií? Jo, tak já myslím, Lukáši, že jste to řekl úplně přesně. Tady je potřeba začít vlastně tou obchodní válkou, tou probíhající mezi vlastně Spojenými státy a Čínou. Uvědomme si, že jsou to prostě dvě nejsilnější velmoci na světě, hospodářsky samozřejmě. A vezmeme si Spojené státy číslo jedna na světě podle HDP. Čína něco jako dvoutřetinový výkon v porovnání s tou americkou ekonomikou, jasně číslo dvě, za nimi už je potom velká díra. Samozřejmě Evropská unie, když vlastně vezmeme ještě celou tu 28, protože pořád není dodělán Brexit a Bůh ví, jak to s Brexitem nakonec dopadne, tak když vezmeme tu 28, no tak ta Evropská unie je někde mezi nimi. Ona je slabší než USA, ale silnější zase naopak než Čína. Ještě možná, když řeknu jedno hledisko, tak třeba eurozóna, což je těch 19 zemí z těch 28 je přibližně stejně silná jako Čína. Tak to jenom, aby jsme trošku si řekli ty vazby a to, že vlastně tady máme teďka jednu probíhající obchodní válku, to je ta mezi USA a Čínou, a pak teda tu, kterou vy naznačujete a kterou teď v posledních dnech nějakým způsobem bychom teda se jí mohli dočkat, ale taky řeknu na to za chviličku svůj názor, že to je trošku možná něco jiného, než to, co vidíme v rámci těch dvou světových velmocí, tak to, že to si teprve teda nějakým způsobem řekneme. Když se zastavíme trošičku podrobněji u té probíhající obchodní války, tak uvědomme si, že tím, jak spolu hrají a bojují dva silní protihráči, tak prostě každý z nich má jiné ty vstupní parametry. Asi takovou klíčovou věcí, o kterou se hraje, to jsou samozřejmě cla. Uvědomme si, že Donald Trump, prezident Spojených států, nějakým způsobem se snaží tedy prostě Číně vnutit svůj styl a je to o tom, že v podstatě teda Spojené státy jsou slabší v tom, že vlastně ten vývoz Číny do Spojených států je něco jako 550 miliard, zatímco ten vývoz druhým směrem je zhruba čtvrtinový. Čili jinými slovy v podstatě ten obchodní deficit Spojených států, připomenu, že Spojené státy mají obchodní deficit třeba i s Japonskem, s Německem a tak dále, ale ten obchodní deficit samozřejmě trápí amerického prezidenta, trápí americkou ekonomiku a tak dále a snaží se to teda udělat pomocí vlastně těch cel. Jo? Taky si uvědomme, že ta cla ohlášená už vlastně, pokud doopravdy dojde k tomu prosincovému zvýšení těch cel, které bylo odloženo se září respektive října teďka, no tak pak vlastně celý ten čínský dovoz bude zatížen. Jo? Zatímco Čína může zatížit teda pouze vlastně v uvozovkách tu čtvrtinu zase toho, co vyváží Spojené státy a to nějakým způsobem dělá. Ale Čínu bych v tomto nepodceňoval. Čína prostě dělá spoustu protiopatření, že jo? A dělá je určitě v této chvíli úspěšně, takže je to souboj dvou gigantů. A jenom některá zmíním, jo? Takže třeba Čína sice zvedne cla na dovoz teda
toho amerického zboží do Číny a částečně už je zvedla. Nicméně má další prostě momenty třeba, což by se zdálo, že s tím nesouvisí, ale ono to s tím velmi úzce souvisí, snížení povinných minimálních rezerv čínských bank, kdy v podstatě teda nechá ty banky, které dávají, vlastně pumpují tu krev do čínské ekonomiky ve formě peněz, úvěrů, tak v podstatě je nechá nadechnout. Nebo příprava snížení daní, to, co udělal úspěšně Donald Trump ve Spojených státech a nechal nadechnout americké podniky snížením daní, teď je nechá má znova nadechnout tím, že teda uvalí cla na největšího konkurenta. No tak v podstatě tím krátkodobě podporuje Donald Trump americkou ekonomiku. Samozřejmě dlouhodobě asi všichni cítíme, že ta cla, když je zavedou, kdyby je zavedli všichni, že jo, no tak nějakým způsobem se ten globální obchod podváže, zbrzdí a tak dále, takže dlouhodobě asi to není udržitelná ani třeba chtěná politika a tak dále. Takže to je první moment, který jsem chtěl zmínit z hlediska té vlastně obchodní války, a to opravdu myslím, že je to správný termín, protože vlastně je to obchodní válka mezi Spojenými státy a Čínou. Ty další opatření, a teď můžeme si říci, nakolik to je přímo čínská vláda, nebo nakolik prostě to třeba jsou finanční trhy, ale já bych si tipnul na to první, tak to je třeba to, že čínský yuan, renminbi, je vlastně nejslabší za posledních 10 let a překonal, nebo prolomil, nebo abych neříkal překonal, že zeslabil, tak on prolomil takovou tu úplně psychologickou hranici 7 juanů za dolar. A v podstatě to je obrovský signál, protože vlastně ten slabý yuan, zase když řekneme ekonomickou poučku, všem jasnou, že jo, tak samozřejmě slabý yuan dál podporuje čínský export a víme, že kdo je exportním velmocí číslo jedna na světě, no tak je to Čína samozřejmě. Takže jako to můžeme nakolik si říct, nakolik čínská vláda toto dělá. A možná... No nakolik právě, to by mě zajímalo, protože Washington už někdy v létě obvinil právě Peking z toho, že manipuluje se svou měnou, že je tedy takzvaně měnovým manipulátorem. Souhlasíte s tím? Je to tedy zásluha nebo je to záměr Číny, nebo je to spíše opravdu hra trhu? Tak Číně se to nesmírně hodí. Nakolik je to záměr nebo není, tak to bych samozřejmě byl opatrný. Na druhou stranu prostě Čína má další nástroje, jakým způsobem může, protože víme, že měny jsou provázány s úrokovými sazbami a s výnosy dluhopisů, když jsme teda na finančních trzích teďka na chviličku, tak pak samozřejmě si uvědomíme, že Čína po Japonsku má nejvyšší vlastně rezervy svoje v dolarech. Jo? A ještě nedávno to bylo před několika lety 3 biliony dolarů v amerických dluhopisech, pak to byly 2, teď je to 1,1. A je pořád 1,1 bilionu dolarů, který drží v amerických dluhopisech, je obrovská zbraň, kterou zatím Čína přímo nepoužila. Ale co by se stalo, kdyby teď například Čína začala masivně prodávat americké dluhopisy tak dále. No tak zase, když to řekneme jednoduše, ten trh je teda hodně likvidní, ale řekněme, že pokud by ten dopad byl v tom, že by ty dluhopisy oslabily v ceně, tak by se zvedly výrazně jejich výnosy. A to zase nepřímo začne podvazovat americkou ekonomiku, která konečně začala po těch mnoha zvýšeních úrokových sazeb snižovat vlastně v tomto roce úrokové sazby. A Donald Trump volá po snižování úrokových sazeb. A uvědomuje si Donald Trump tato rizika? Tak vůbec si nedělám nějakou ambici prostě číst prostě myšlení prostě prezidenta Spojených států. Na druhou stranu myslím si, že všechny ty kroky, které Donald Trump dělá, a když jsem říkal, nepodceňujeme Čínu, tak už vůbec nepodceňujeme Spojené státy, tak ty kroky jsou samozřejmě promyšlené. On určitě ví, že vlastně každá ta akce zase vyvolává proti akci, takže je mu jasné, že všechno jenom to, co jsem vyjmenoval z hlediska Číny, co Čína dělá. Čína se jako sice zavírá vůči těm Spojeným státům, ale dělá to strašně chytře, že se otvírá vůči těm ostatním a naopak těm ostatním snižuje zase cla a tak dále. Jo, nebo jiný příklad, když Donald Trump opustil vlastně to, takový ten
řekněme, asijský pakt, to znamená ten TPP, to znamená Trans-Pacific Partnership, tak okamžitě ta Čína začala jednat s těmi všemi zeměmi a tak dále, takže teď se vlastně prohodili ty dvě velmoci trošku role, Amerika se dále, Spojené státy se dále uzavírají, Čína se více a více otevírá i směrem k Evropě. Možná bych teďka teda přešel už vlastně k Evropě, jako když... No to je právě to zásadní také, jestli nyní ve světle těch nových cel, která sice, jak jsme řekli, jsou tedy uvedena v kontextu šletitého sporu o výrobce letadel Airbus versus Boeing, jestli vidíte teďka hrozbu ale plnohodnotné obchodní války v tom transatlantickém regionu. Jo, mezi... Tak zase, když trošičku půjdeme teďka na chvilku do teorie her, tak víme, že prostě, i když je někdo jako nejsilnější, a teď budeme brát, že by byly jenom ty tři hráči na tom trhu, to znamená USA, Čína, Evropská unie, tak vlastně ani ten nejsilnější, což jsou Spojené státy, nemůže vlastně bojovat na všech frontách. Jo. Jiný příklad máme z války, že jo, tak dále. Prostě ať už vezmeme Napoleona nebo druhou světovou válku, tak nikdo nemůže vlastně bojovat proti všem současně a to si určitě Donald Trump a Spojené státy jsou si vědomi. Takže já beru třeba to, co se stalo vlastně v těch posledních dnech, jako beru jako určitý takový jako spíš signál Donald Trumpa vůči Evropě a to jestli prostě to tak, jak vy jste to všechno přesně Lukáši vyjmenoval, to znamená ty síry, oleje, prostě irskou, skotskou whisky, tak dále, tam, kde prostě Donald Trump nebo Spojené státy začnou uplatňovat slá, tak si uvědomme dvě věci. Za prvé, že teda se jedná o vlastně produkty, jako teď nechci říkat druhého nebo třetího řádu, ale samozřejmě ty státy to bude bolet třeba nějakým způsobem a tak dále, ale prostě není to to hlavní. To hlavní to jsou auta, to je automobilový průmysl. Čili to je ta první poznámka. No právě, jestli tato cla zvyšují pravděpodobnost, že budou uvedena cla v dohledné době, víme, že Trump má čas do poloviny listopadu. No, já hned řeknu můj názor. Ale ještě řeknu to druhé, ještě si uvědome ten objem, že ten objem je doopravdy 7,5 miliardy dolarů, zatímco v určité Číně je to těch zhruba 500 miliard dolarů, tak to jsou dvě úplně, jo, v řádech úplně, to je procentní, jenom procentní body prostě z té první obchodní války vůči Číně. Čili ano, je to signál, na druhou stranu prostě je to takový ten signál, jako když třeba byla uplatněna cla na ocel a hliník, tak zase to byl zase Evropskou unii, to nějakým způsobem třeba se jí to dotklo, ale kdo je 50% výrobce oceli? No zase je to Čína, čili jako ta Evropa se s tím nějakým způsobem trošičku svezla v tom druhém plánu, ale ten hlavní atak byl na Čínu, čili dokud, a já teď nevím samozřejmě, co Spojené státy udělají, ale dokud prostě se nebude hrát z hlediska cel o auta, tak pořád si myslím, že ta Evropská unie může být klidná a může jí možná na chviličku ještě uklidňovat i to, že prostě Spojené státy podle mého názoru nepůjdou, to, co jsem říkal na začátku, takový ten psychologický moment a tak dále, že nepůjdou do války se všemi. To znamená, že v podstatě taky si všimněme, že když Čína dala hnedka nějaká cla jako odvetné opatření na americké potraviny a další, tak okamžitě prostě začaly Spojené státy vyjednávat s Evropskou unií a část těch vlastně přebytků svých, že jo, poslali do Evropy. Takže jako je to prostě pořád ten svět je omezený na to, že prostě někde to zboží, které prostě chcete prodat a musíte prodat, tak prostě hledáte i odbyt, že jo, toho zboží a tak dále. Takže si myslím, že Evropská unie pořád ještě do určité míry jako může být klidná, dokud ta válka tímhle tím způsobem trvá. Možná, ještě možná bych řekl... Možná, já se teď zeptám, může být klidný Donald Trump? Já narážím na to, že přece jenom zhoršuje se kondice americké ekonomiky. Analytici, ekonomové to hodně přičítají právě nejistotě kolem obchodní války. Hrozí
možná také propad akciových trhů a to pochopitelně ohrožuje Trumpovu šanci na znovu zvolení v příštím roce. Tak já jsem chtěl teď úplně přesně říct něco. To je geniální, takže povídejte. Ne, chtěl jsem přesně říct něco podobného a chtěl jsem se zastavit chvíličku akcí, že jo. Tak oni ty akcie nebo ceny akcí, aby jsme byli přesnější, měřeno třeba cenami indexu S&P 500 nebo Dow Jones Industrial Average, samozřejmě nějakým způsobem reflektují, někdy i předvídají kondici ekonomiky a tak dále. A tak, jak vy jste to řekl, tak se to hodně vlastně jako o tom hovoří, jo. Už se blíží krize a už spadnou akcie a tak dále, ale ono se pořád jako vlastně nic úplně neděje, že jo. Takže jako tak nějak všichni říkají, už ta krize přijde a je otázka, nakolik to doopravdy bude, protože ty základní makroekonomické údaje a data, základní makroekonomická data, i to, že třeba vezmeme si nezaměstnanost, vezmeme si výši úrokových sazeb, inflace, jak roste rychle HDP, tak jako nic úplně teďka nenasvědčuje tomu a ty finanční trhy to také teďka nereflektují, takže prostě ty akcie jsou pořád vysoko, což se samozřejmě výš a výš a to se samozřejmě Donaldu Trumpovi hodí, protože přesně jak vy jste naznačil, tak v podstatě od teďka za rok skoro, či za rok a měsíc budou zase americké volby, kde určitě Donald Trump bude chtít kandidovat. Samozřejmě ta jeho pozice je teďka těžší, protože samozřejmě demokraté teda teďka nějakým způsobem atakují formou prostě pokusu o impeachment a tak dále. Mm-hmm. Takže myslíte si, že Číňan, když mluvím obecně, Čína je prostě nyní z toho učinit nějaké ústupky, když má vyhlídku toho, že vlastně třeba Trump už tam bude jenom rok v úřadu, on teda bude o trochu díl, protože by byl až do ledna, ale v podstatě pak už by neměl příliš pravomocí, protože pak už by se vědělo, že místo něj je už zvolen nějaký jiný prezident a zřejmě tedy by to byl konec toho trumpovského přístupu k té obchodní válce. Myslíte, že Čína, my jsme si řekli, že teda ona také trpí tou obchodní válkou, je tedy schopná nyní to takzvaně třeba zkusit vysedět ještě ten rok, aniž by učinila jakýkoliv ústupek. No a pak to bude náročná situace pro Trumpa, protože on pořád počítá s tím, že jak si Čína učiní nějaký ústupek a on pak se bude moct tvářit, jakože je vítěz té obchodní války. Tak ona ta obchodní válka podle mě úplně teda, pokud to bude takhle dále, jak to jde, tak ona nebude vlastně mít jako vítěze podle mého názoru. A myslím si, že Čína může tímto způsobem třeba takhle uvažovat, jako pokud to takhle spersonifikujeme, jak vy jste naznačil, že třeba rok počkat, ale pokud se nepodaří ten pokus o impeachment, tak třeba podle mého názoru, aniž bych na toto byl velký expert, tak si umím představit, že Donald Trump klidně znovu ty volby vyhraje a to jsou další potom 4 roky a tak dále, že on může být znovu zvolen, že je to vlastně druhé období. Takže si myslím, že se hodně věcí určitě stane do té doby. Ale znova opakuju, pokud se nepodaří ten pokus o impeachment, tak určitě do té doby Čína a USA jako nějak budou spolu přece dál jednat. A jo, teď já vlastně vy jste vám se zmínil, že jsou důležitá data, že jo, vůči Evropě, vůči Číně, listopad, prosinec a to je všechno ještě rok 2019. Takže já si myslím, že hodně se ty události prostě posunou kupředu ještě do konce tohoto roku. Pojďme se na závěr podívat na to, jak vlastně to hrozí českou ekonomiku, jak to obchodní válčení dopadá na naši vysoce otevřenou malou ekonomiku. Co očekáváte za vývoj našeho hospodářství ještě ve zbytku letošního roku 2019 a co pak v příštím roce? Právě ve světle obchodního válčení, potenciálně i toho transatlantického. Tak možná řeknu takhle na úvod jenom 4 čísla, protože si myslím, že je dobrý vlastně, a jsou to čísla, která moc se jako teda nevědí, tak jenom řeknu je na úvod. Jo. Česká ekonomika je vlastně ze všech vyspělých, jsme malá ekonomika, ale počítejme ji teda mezi vyspělé ekonomiky, takže třeba z té první 50 těch nejvyspělejších ekonomik světa, my jsme vlastně nejotevřenější ekonomikou vůbec, když to měříme ukazatelem, že změříme v podstatě teda export ku HDP. A my toto číslo máme 83%, jenom řeknu, že třeba Švýcarsko má 44%, jako, a to je super vlastně vývozce. Německo jako vlastně
třetí největší vývozce na světě, tak má vlastně tento ukazatel 39 a Jižní Korea 36, jo? A třeba Čína má 20 a vlastně Spojené státy 9%. Jo? Čili prostě my s těma 83% export ku HDP jsme strašně, a to naznačuje ta otázka, strašně citliví na všechno, co by mohlo ten export, který prostě je pro nás klíčový, nějakým způsobem podvázat, zmenšit a tak dále, zkomplikovat a to jde. No, samozřejmě ta obchodní válka, ta je dvojsečná. Když začneme teda to, co jsme řekli až druhý v pořadí, či ta možná obchodní válka mezi Spojenými státy a Evropskou unií, no tak tam už jsem to řekl, tam je klíčová, prostě kdyby přišly cla na auta, na automobily, hlavně na osobní automobily, tak tam je potřeba si taky ale uvědomit, že v těch osobních automobilech ten Donald Trump by si to i tak jako obhájil, teď nemyslím jenom v USA samozřejmě, ale i celkově, protože vlastně v této chvíli ty Spojené státy jsou znevýhodněny, ono se tohle to úplně neví, vůči Evropské unii, že vlastně Evropská unie v této chvíli uplatňuje vyšší vlastně cla na osobní auta než vlastně tím druhým směrem a tak dále, či on by to třeba jenom vyrovnal nebo něco takového, ale to samozřejmě by bylo, nechci říct smrtící, ale prostě to je rána pro Německo a to je rána prostě pro třeba Škodovku a pro naše auta a to je významná část našeho HDP, který přispějí ty tři automobilky, které jsou u nás ty velké, ale hlavně teda Škodovka. Uvědomme si taky, že i Škodovka má velmi silné postavení v rámci Volkswagenu, kdy v podstatě teda, pokud Volkswagen vyrobí třeba 10,5 milionu aut ročně, tak ta Škodovka vyrobí zhruba desetinu vlastně tohoto objemu, či 10% vlastně toho gigantu, že jo. A teď si uvědomme, a to je ten druhý moment, který jsem chtěl říct, že vlastně největším trhem pro Škodu auto je Čína, kde se prodá třeba něco, jo, více jak 300 tisíc prostě aut, či více jak čtvrtina vlastně všech aut se prodá, ale i vyrobí vlastně v Číně. Takže pak je otázka, a to je ta neznámá, kdy ta Čína může postupovat tak, že řekne jasně, tak na americké zboží my uplatníme ta cla, o kterých tady jsme celou dobu hovořili, ale třeba na to ostatní zboží ne, a ta Škodovka by pak z toho teoreticky mohla i třeba profitovat. Ale naopak se může stát, že ta Čína prostě v rámci té probíhající války a tak dále, že i třeba vůči Evropské unii zvolí nějakou politiku, kterou teďka lze strašně těžko předvídat. To znamená, že prostě je strašně těžké teďka odhadnout, jestli vlastně ta obchodní válka jakým způsobem teda ovlivní tu naší malou otevřenou ekonomiku. Jenom poslední věc k tomu z mojí strany, že sice je to ano, těžké odhadnout, jenom chci říct, že při tom, jak my jsme otevřená ekonomika, tak každý otřes, a to ta obchodní válka, ať ta nebo ta druhá, sebou přináší, je pro nás strašně nebezpečný. Říká prorektor, expert na finance, prorektor Vysoké školy finanční a správní Petr Budinský. Děkuji vám za rozhovor. Také děkuji za pozvání. A s vámi, vážení diváci, se budu těšit u příštího rozhovoru Ecofinu. Zase na viděnou.